Malebné městečko Úštěk na Litoměřicku s nejmenší památkovou rezervací v Čechách nabízí nejen živý důkaz 650-leté historie zasazené do romantické krajiny Českého středohoří, ale také ojedinělé historické turistické atrakce, které vyhledávají celoročně tisíce návštěvníků. Jednou z nich je také prohlídka unikátní historické úštěcké šatlavy, jediné svého druhu v republice, která se nachází v původním gotickém domě přímo v centru města. Úštěckou šatlavu najdete za kostelem na náměstí. V pěti nadzemních či podzemních podlažích na vás čeká nejen hrůzu nahánějící vhled do tajů práva útrpného, ale celkově ukázky života ve středověku. Z nich si část můžete vyzkoušet na vlastní kůži, jako ražbu groše, leštění kamene, střelbu z kuše, pobyt v mučidlech, vodění loutek, sklouznutí na skluzavce a další lákadla. Vše pod dohledem a pokynů průvodců a zcela bezpečně. Navíc každou středu v rámci prohlídky zažijete středověké představení, život a zábavu středověku v podání známé kejklířské skupiny. A každý návštěvník si odnese malý dárek.